Dnešního dne jsme se s naší kamerou vypravili do Přeštické Loděnice za Honzou Gruškou, který se zde aktivně připravuje na mistrovství Evropy ve strongman sportu na Ukrajině. Honzo, jak jsi se dostal k tomuhle sportu? Tak ke strongman sportu jsem se dostal postupně, sportu jsem se věnoval už od malička, začal jsem fotbalem, potom přišel ten čas se sebou něco udělat, zapracovat na sobě, hlavně kvůli postavě, začal jsem se věnovat cvičení, z začátku to byl klasický kulturistický trénink, hlavně na postavu, a když jsem poslovně viděl ty chlapy, co zvedali obrovské váhy, tak jsem tomu propadl a už se nevynechal ani trénink, abych mohl být nejlepší. Jak se takový kluk dostane na mistrovství? To je jednoduchá otázka. Začal jsem se věnovat strongman sportu, začal jsem objíždět nějaké amatérské soutěže. Když jsem zjistil, že mi to jde, začal jsem cvičit naplno, propadl jsem tomu, věnoval jsem se tomu na 100%. Letos jsem se zúčastnil strongman Grand Prix, což je vlastně strongman Grand Prix do 105 kg, což je vlastně o nejsilnějšího chlapa z celé republiky do 105 kg. Jelikož tuhle tabulku vedu, tak si mě vybral Jirka Tkalčík, abych s ním letěl na mistrovství Evropy strongman týmu do 105 kg. Zde budu reprezentovat Českou republiku. Kdy se uskuteční tento závod? Tento závod se uskuteční 23. září 2017. Přibliž nám, prosím tě Honzo, pro nás neznalé, co takový strongman obsahuje, kategorie? Strongman sport se dělí hlavně do dvou kategorií, je to kategorie do 105 kg a kategorie na 105 kg, takzvaná open kategorie, kde už se pohybují chlapi, co mají například 150 kg. Celkově tenhle sport je trošičku ojedinělý, nevidíte tam cviky, které se provádí běžně v posilovně, ale nosí se tu například kufry, které mohou vážit až 170 kg, nosí se tu konstrukce na zádech, kde se nosí až 400 kg, přehazují se tu betonové koule o váze 180 kg a různé tlakové disciplíny. Zvedá se tu takzvaný loglif, což vlastně připomíná takový kus dřeva, který se zvedá až o váze 200 kg nad hlavu. A my Honzovi budeme přát, aby se mu na mistrovství Evropy dařilo a aby přivez ten nejcennější kov, tedy zlato.